Všestranný sportovec s dlouhou historií v triatlonu a ultratrailu, trenér, ale taky extrémní vytrvalec, který svůj dosah na sociálních sítích každoročně využívá pro dobrou věc. Letos v rámci svého projektu Makám srdcem pomáhá zdravotnímu klaunovi. Honza Kempa je naším hostem na Roubence Ondřeníček v Beskydech. Honzo, vítej. Čusám, zdar. Tebe 26. května čeká 6 km plavání, 50 km na kolečkových běžkách, 440 km na kole a na závěr cirka těch 100 km trasa Beskydské sedmičky. To všechno zároveň, jako pro ty, kteří by mysleli, že to je oddělené, všechno zároveň. Těšíš se na to vůbec? Ne. Správně, netěším se vůbec, protože... netěším se. Takhle, těším se, že udělám dobrou věc, těším se, že překonám sám sebe, ale netěším se, nebo možná to někdo má nějaký masochista, to má rád, že se prostě ničí a je z toho úplně v pasti, jo, zažívá ty krize. Já se to tak zase jako extrémně neprožívám to, jako že by to bylo super. Takže na jednu stranu se těším, na druhou stranu se netěším, vím, co mě čeká, vím, že to bude těžké, vím, že tam budu bojovat se spoustu věcma, jako sám se sebou, s tou kilometráží, s tou počasí možná. A takže, nebo mám spíš smíšené pocity asi takhle. No. My se k těm postupným jako počínům, vlastně, které máš za sebou, dostaneme, ale není tohle vlastně nejvíc zatím? Jo, zatím to je nejvíc. Vlastně první jsem šel ten první projekt, vlastně jsem šel 3x 226 km. To bylo ale vlastně v celém měsíci, třikrát podvod to. Minulý rok jsem šel vlastně těch 200 km. A tohle je vlastně asi ten největší extrém. No. Je nějaká fáze, na kterou se, jako, se které se bojíš jako nejvíc těch všech? Kolo, cyklistické části. Jo? Jako plavání se nebojím, to 6 km to prostě jako na selfiečka, jako běžky, to taky prostě se tam jako od na selfiečka. A pak je těch 440 kolo, že jo? To je, tam je vlastně nějakých 2800 převýšení, což není moc, ale můžou se tam stát jakoby věci. I když jsem dělal triatlon kdysi, tak jsem měl vždycky z kola, jako, že mě bolely hodně záda a tak dále, takže z toho se bojím. No. No a to, že slezeš pak z kola a jako... A to už je v pohodě, to už prostě jako to už je zase na selfiečka. Jo, ty Beskydy, jako nechci teďka zhazovat jako Beskydskou semičku a že půjdu vlastně po trase Beskydské semi, nechci to zhazovat, ale vím, že když přežiju kolo, už to zvládnu. My se k tomu charitativnímu rozměru Makám srdcem dostaneme. Já se teď chci chvilku vlastně zeptat na tu sportovní stránku věci. Jak se vyvíjel tvůj zájem vlastně o tady tyhle jako pro někoho šílenosti? Kde to začalo? Myslíš to jakoby o jednotlivé jako disciplíny, jak jsem si najednou řekl, že... sport, celkově. Celkově o sport? Tak celkově o sport to začalo už někde v 15 letech. Jo, protože jsem byl tlusté obézní děcko, kterému se smáli jako Michelin, měl jsem přezdívku Michelin. A jako trošku mě to vadilo, že? A pak jsem si řekl, a já jsem byl inspirovaný, jo, já to ukážu, jo, já jsem byl inspirovaný Švajcíkem, jo, Barbarou Conanem, tady mám jako Ramba, jako Rambo 1. To máš těch 15 let? Ne, to jsem si nechal udělat teďka. A tak jsem byl jakoby inspirovaný těmito filmy a prostě jsem chtěl vypadat jak ti frajeři, že? Jako taky nařachaný frajer jsem chtěl být. A tak jsem říkal, nebudu tlustý, budu jak oni. Tak jsem si prostě řekl, a prostě to se tak stalo. Začal jsem cvičit, začal jsem se o to zajímat, ale furt i k tomu, k těm vlastně silovým věcem, které jsem, jako, jsem chtěl namakaný, jsem furt běhal, plaval, až pak vlastně do nějakých 20 let, kdy jsem měl nějakou unavovou zlomeninu stehenní kosti, tak jsem více v rámci rehabilitace více plaval, více jezdil na kole a začal mi to vlastně více bavit, ale furt mě bavilo to cvičení. No a pak jsem objevil v roku 2020 na olympiádě v Sydney, byl první triatlon a jsem říkal, ty vole, to musím, hej. To musím, to dělám, tak to musím, že? Tak jsem to začal dělat jako ten triatlon, natkl jsem se pro ten triatlon a vlastně od těch svých 20 jsem začal dělat ten triatlon. Jo, v roce 2000, Jsem řekl? 2020? Jo, tak to ale, jsem ale řekl, bylo ti teda 20? Jo, bylo mi 20 let a do toho jsem samozřejmě ještě posiloval, protože mi to všechno k tomu s ním bavilo. Takže tady ten přerod se udál během prostě pár let? Jo, víceméně. My jsme horský podcast, kde v tom jsou hory vlastně, jako kde a jestli, protože ty jsi původně, že jo, tady vlastně z Ostravy, to jsi měl kousek do Beskyd, ne? Jo, přesně, no tak v hory, tak hlavně takhle, ještě vlastně, než jsem začal sportovat, tak vlastně po revoluci, jo, 89, že to bylo 10 let, tak vlastně skončil pionýr, já jsem byl pionýr a přišel scout. A vlastně já jsem hned vstoupil do skautu, do skautského oddílu a vlastně na lise jsme byli, například třikrát do měsíce jsme byli na lise, trampovali jsme, chodili jsme, teď co už je zakázané, teď už se nemůžeš tady vyflaknout, že jo, kdysi se mohlo, že před těma 30 lety se mohlo jenom kdekoliv, že takže vlastně takhle to nějak začalo, takže turistika, no tehdy to bylo tramping, jo, trampovali, že, spali jsme pod čirákem, takže to bylo pro mě takové přirozené.
A až pak jsem to vlastně i zároveň, jak jsem v těch 15 začal sportovat, tak jsem vlastně i ten sport honil do těch hor, do toho, jakoby, že jsem to bral jakoby v rámci tréninku po těch horách a v tom lese a tak dále. Takže vlastně bylo to tak, no, byl ten nějaký ten outdoor k tomu, ty hory tam byly. Když si správně počítám, tak ty se teda vlastně do těch disciplín, které jsou dnes více moderní, ty dlouhé závody ultramaratonu dostal v době, kdy to ještě nikdo nedělal. Je, přesně tak, ty jsi hodně moudrý muž. přesně tak, dobře, hezky jsi to řekl, vlastně v svůj první, nebo jak jsem začal dělat ty triatlony. V rámci tréninku jsme, to se nám kdysi smáli, to bylo takže dobré, že nám bylo třeba, jak už jsem začal dělat ty triatlony, tak jsme v rámci tréninku tady chodili běhat na Lysou, lidi se, ty běháš na Lysou, já to je pro lobotomy, ne? Mm-hmm. A tak, jako se nám smáli, protože ještě neexistovaly žádné beskydské semičky a tak dále. A tak jsme to chodili jakoby v rámci tréninku. A potom vlastně, jak mi bylo nějakých 23, tak jsem objevil vlastně byl Lichnov, 24-hodinový maraton na kolech. Jenom jsem ho jel teda na kole a pak jsem řekl, ty vole, tak jsem to jel na kole, tak to zvládnu i uběhnu, ne? Tak 24. Takže jsem 24-hodinový maraton vlastně v Lichnově, což je vlastně kousek od Frenšátu, jsem to běžil. Takže vlastně takhle začala má nějaká první ultra, nebo jak by to nazval, něco delšího než klasika. A pak už to začaly být normálně klasické maratony, Ironmany, no toho a postupně to tak se vlastně začalo navyšovat. A ten Lichnov teda to bylo nakonec kolik kilometrů? Ještě už zhruba. Nevím, čeče. A ono to hlavně ještě bylo ten Lichnov, co jsem neřekl, což je hodně důležitá věc, byla to ve dvojici, takže jsme se střídali, to byl 10-kilometrový okruh a vždycky každý z nás běžel jeden okruh, vždycky odběhl, takže už ti teďka neřeknu, kudy jsme uběhli, ono to bylo, já nevím vlastně všude, jestli jsem uběhl nějakých 120 nebo něco takového, nechci teďka kecat, to tam bude někde ve výsledkách, když se člověk podívá zpětně. No a od té doby to vlastně protahuješ, prodlužuješ vzdálenost? Přesně tak, jako je takhle, kdybych byl dobrý, nebo výborný, tak dělám krátké věci. Jo, dělám olympijské triatlony, dělám krátké věci, ale čím, když tak řeknu, jakoby z hlediska jakoby trenéřiny, čím je člověk horší, nebo pomalejší, méně talentovaný, tak dělá více ultra, delší. A ono samozřejmě s přibývajícím věkem jsem zpomaloval, nebyl jsem jakoby extrémně talentovaný, měl jsem to všechno vydřené, takže jsem samozřejmě nějak v tom těch krátkých věcech jsem neměl úspěch, tak jsem začal dělat víc ty Ironmany. A tam jsem byl dobrý, což znamená za tři. A začal jsem dělat ty triatlony, Ironmany teda. A pak jsem samozřejmě pak přišel první závod vlastně úplně nějaký oficiálně, to je což je Beskydská sedmička, tím nechci udělat reklamu Beskydské sedmičce, ale přišel Beskydská sedmička, tak jsem se zúčastnil a řekl jsem si, ty vole, to je dobré, to není špatné. A tak jsem začal více i do toho dělat tyhle ty věci. Jo? A od té doby vlastně mi to zůstalo. Jo, měl jsem to nějak ze skautu zafixované v rámci tréninku, že jsme tady běhali po plašeně, tak jsem řekl, tak co, tak to budu dělat, no. Tak jsem to dělal. Ale pak samozřejmě přišli jiní vlci, že, Standa, Mara, a tak jako tak nějak to začali vyhrávat oni, tak jsem řekl, tak ani to už ne to. No, ale podařilo se ti to, co je možná v něčem důležitější. No. A to nějakým způsobem najít cestu k proměně toho z pohledu někoho masochistického, zbytečného jako počínání, vlastně dobrou věc. A tím se dostáváme vlastně k tomu projektu Makám srdcem. Co přesně je vlastně Makám srdcem? Makám srdcem je vlastně charitativní projekt, který jsem, jako nechci se chlubit, vymyslel já, ale vzniklo to vlastně, který má pomoci neziskovým organizacím, ne přímo jednotlivcům, ale nějakým organizacím, a je víceméně to jedno, jaká organizace, která se mi prostě líbí a myslím si, že ta organizace je dobrá, že pomáhá, pomoci k jejímu provozu. Vzniklo to vlastně před 3 lety a po nějaké, že jsem spolupracoval s tehdejším fitkem, nebo to fitko stále existuje, Corriere CrossFit, a oni měli svůj vlastní nadaci Corriere srdcem, kde vlastně sdružují handicapované. A tyhle si handicapované se snaží vlastně začlenit do společnosti pohybem, sportem. Že prostě sportují ti handicapovaní, jak teď to nechci, aby to vyznělo škaredě, s postiženýma, nebo ne, se zdravýma teda, jakoby lidma, kteří nemají žádný problém, tak se s těma lidma stýkají a jim to pomáhá se začlenit do společnosti. A já jsem to viděl a jsem říkal, mně se to líbí, ty vole, to je super, já bych chtěl nějak pomoci. A v téhle jsem byl strašně nasraný i na své klienty, protože furt jsem slyšel, jak se na něco vymlouvají, že prostě ty vole, to a tam to nejde a neumím a to a jsem unavený, ty vole, a tamto, tamto. Já jsem říkal, hej, posluchej, jo, tady ti borci, ti nemůžou, ale chcou, jo. A prostě mě to tak jako naštvalo, že jsem si prostě řekl, to byla otázka pár vteřin, když jsem nějak jako téhle jsem trénoval, jsem běžkoval a jsem si řekl, ty vole, tak já udělám něco takového, jakože udělám nějaký takový projekt, mám nějaký mediální dosah, jo, na těch sockách, tak se říká, tak udělám něco, abych jim pomohl, jo, abych jim dokázal těm lidem, že tihle si chcou. Tak vlastně vznikl ten první projekt, těch 3x226 km, tam jsem jim pomohl vlastně tomu Corriere srdcem, jsem jim tam pomohl vybrat nějakých 400 000 a pak jsem si řekl, stop, stačí, ne, dobré, udělal jsem dobrou věc.
A byl jsem dojebánej, když to řeknu, že akorát jsem se řekl, už nepůjdu nic takového. A potom vlastně dostala se nějak ke mně, nechci to přímo říkat konkrétně, kdo to bylo nebo nějak, jak to bylo, ale prostě mě strašně sere, když prostě chlap jakoby šáhne na babu, jo, jako myslím nějak takhle. A samozřejmě můžeš šáhnout na babu, když prostě chápeš, v nějaké situaci si to řekne, že můžeš jako plácnout, jo, je tu dama, tak nechci, víte, jak to myslím. Jasné, jasné. Dobré, nebudu rozevírat. Takže v té chvíli na ní můžeš, ale nesmí chlap, nesmí prostě, jo, nesmí šáhnout na babu, nesmí. A prostě se mě jeden člověk, který prostě jsem zjistil, že byl týraný a tak dále a tak dále. A prostě jsem si říkal, jsem nasraný, jsem říkal, proč to ne? A pak jsem zjistil, že to je nějaká nadace Centrum Rosa, která se vlastně pomáhá těmto týraným ženám. A tak jsem říkal, ty vogo, a zjistil jsem, že jako tež to nemají jakoby zrovna dvakrát slavné, jakoby, co se týče jakoby nějaké financie a tak dále. Jsem říkal, udělám to, udělám zase jednu, zase pomůžu jim. Takže jsem další minulý rok jsem šel vlastně jakoby z Hřenska, z nejnižšího bodu České republiky na Sněžku, což je na nejvyšší bod, jakoby dostat se takový symbol, jako z toho dna se dostat na vrchol. A tak vlastně pro ně jsem udělal tuhle akci, tam jsem to bohužel nedokončil, to když tak můžeme potom rozebrat. Ale jako podařilo se mi pro ně vybrat nějakých 100 000. A zase jsem si řekl, to stačí, ty vole, super, nic, už nebudu nic dělat, pomáhám, dobré, vždycky jsem z toho dojebany. No ale moje žena je taková, jakože mě do všeho, ona mě strašně podporuje, moje žena je nejlepší žena na světě, s tím zdravím Haničku moji. A prostě já tak, kdy mi říkala, tak prostě to dělala, tak proč ty už nechceš? Říkala, už ne to. A ne, jdi do toho, já tě budu podporovat, já chci, abys to dělala, já vím, že ti to dělá radost, že ti to prostě jakoby přináší, nějaké vnitřní naplnění ti to přináší. A jsem říkal, tak jo, a vlastně jsem hledal, teďka jsem záměrně hledal organizaci, které bych pomohl, a zalíbila se mi právě ten zdravotní klaun, jo, že vlastně chodí po těch nemocnicích a pomáhají trošičku jinak, jo, pomáhají trošičku jinak. A to možná můžeme říct vlastně, to je organizace, která funguje od roku 2001 a pomáhá vlastně jednak jako mladým nebo dětem, dětským pacientům, ale i vlastně geriatrickým pacientům zvládá tu léčbu nějak jako s úsměvem. Přesně takže tak, já myslím, že to lidi asi budou možná znát, to jsou ti klauni, kteří chodí po nemocnicích. Červená ta prostě, jak se jmenuje, bambulka a jakože nasazená, ne, jako z něčeho jiného a pomáhají vlastně tímhle způsobem. Takže ty jsi vybral. A ty jsem si vybral, protože se mi právě líbilo to, jak pomáhají těm dětem nebo starým lidem, nebo to je jedno, co leží dlouho v nemocnici, je prostě rozveselý. Tak to se mi líbilo. A pak jsem si říkal, takže jsem si říkal vybral tuhle organizaci, ale pak jsem si samozřejmě říkal, lidi už viděli, jak jsem šel 3x 226 km, jak jsem šel z toho, tak teď jsem si říkal, musí to být něco, co mě baví, co já, které sporty já dělám. A musí to být samozřejmě nějaký extrém, že jo, nebo prostě lidi mají rádi ten extrém. A jsem řekl, tak já miluji tyhle sporty, ve všech dělám nějaké, jakoby dokážu dělat, v každý ten sport dokážu udělat maraton v daném sportu, jak je dané, to znamená plavání nějaké dálkové plavání, to se většinou 3 kilometry a více se plave, tak jsem řekl, jo, uplavu těch 6 kilometrů, protože u nás je Milada, tak jsem řekl, přeplavu to tam a zpátky, to je 6 kiláků, to bych mohl zvládnout, pak jsem si řekl, běžky, to rád běžku, tak zase, co jo, tak začnu, nepojedu nic delšího, ale ta 50, to už je takový lauf, jak se říká, takže dám si 50 a pak jsem řekl, kolo, že, to rád jezdím to kolo, jako sice ne také štreky, ale pak jsem řekl, tak ať to má nějaký význam, tak to nebudu dělat, jezdit a pojedu zase s Ústí nad Labem do Třinca, jo, což je 440 km. No pak jsem říkal, no ještě rád běhám, že mám rád ty traily, tak jsem říkal, tak poběžím zase po trasě Beskydské sedmičky. Tak jsem to tak jako nějak takhle nakombinoval a to je prostě zajímavé. Samozřejmě tohle je vrchol té samotné akce, tohle je vrchol, který je vlastně, se bude konat 26.5. A tam vlastně se snažím nejvíce natáhnout jakoby lidi a co nejvíce přispívají, ať to sleduju, bude kolem toho show, bude to na sociálních sítích, budou tam různé soutěže, jo? Lidi budou si typovat, za kolik uplavu těch 6 km, za kolik ujedu těch 440 km, třeba kolik spalím kalorii, budou tam nějaké živé vstupy a tak dále a tak dále. Takže kolem toho samozřejmě já budu chtít show, ať člověk jenom se na mě nedívá, ale ať ho to baví samozřejmě, že jo. Ať to člověka baví a prostě budu chtít, ať prostě tímhle s tím, jak já vlastně sám nějak jakoby trpím nebo něco, je to zajímavé, ať lidi, ať potom se nějak, jak bych to řekl, smilujou a budou přispívat na daný účet peníze, aby jsme pomohli organizaci Zdravotní klaun na její provoz. Jo. Tam těch vlastně možností v rámci té podpory je víc, ale my dáme pod video nějaký odkaz, který vás navede na to správné místo. Ale to hlavní je, že vlastně tady tenhle celý víkend, no to taky nebude jenom 26., ale přesně, asi až 28. Až čo, přesně tak. Tak no. Bude možnost to sledovat, takže tam případně i bude možnost přispět. Když se ještě zastavím u
tady tohoto výběru vlastně, jako 6 km, 50, 440 kolo, 100 km běh, já vím, že to je jako předčasná otázka, protože ty zatím ještě to nedokončil, ale máš představu, jako kam to chceš ponovat jako do budoucna? Jakože, jo, prostě asi se ti lidi pak budou ptát v momentě, kdy proběhneš jako cílem, jo, nebo aha, v třinci, tak se ptají, no a co příští rok? Tak teď jsem zase rozhodnutý, jak už jsem byl rozhodnutý dvakrát, byl jsem rozhodnutý po první akci, byl jsem rozhodnutý po druhé akci, tak teď jsem zase rozhodnutý, že nemám nic v plánu. Jo, nemám nic plánu, nechci nic plánovat. Narodí se mi miminko, takže se chci hlavně teďka věnovat jakoby miminku. Svojí ženě se chci věnovat více, protože ono to samozřejmě stojí hodně času se připravovat a ještě mám více do práce, nemám jenom jednu práci. A takže zabere mi to hodně času a chci se věnovat jakoby miminku a rodině. Moje žena tam má vlastně v plánu, nebo chce si dát znovu beskydskou sedmičku, chce si dát nějaký triatlonek, půl Ironmana. A jak to chci podporovat? Já se těším na to, jak já budu prostě s malinkou, jak budeme stát v cíli a budeme fandit jako mámě, jo? Jak prostě, na to se těším teďka já nejvíce. Ale samozřejmě znám svou ženu a ona mě strašně jakoby podporuje, hecuje mě, takže já si myslím, že mi zase překecá, ať do něčeho jdu. Jasně. Jo, ať zase, myslím si takhle, řekl jsem dvakrát, že už to víckrát neudělám a vždycky jsem to udělal, udělal jsem to mi teďka po třetí, takže si myslím, že určitě tam něco bude, ale nemám nic v plánu, nevím co. Ty jsi zmínil to Hřensko, vlastně minulý rok, to se nepodařilo dokončit, ty jsi vlastně z těch 200 kilometrů skončil na tom 115. A cítíš na sobě tlak? Jako v tom, abys to teď dokončil? Jo, to máš. Jo, cítím. Nedokončil jsem to vlastně z nějakých, udělal jsem blbost, jo, udělal jsem nějakou, v tréninku jsem udělal nějakou blbost, namohl jsem si achilovku, podcenil jsem tu léčbu, nebo tu rehabilitaci jsem podcenil a pak se to vlastně ta achilovka projevila potom. Jo. Ono ta achilovka mě vlastně trápí pořád nějak, jo. Ale snažím se dávat nějak to léčit, nějak se snažím to eliminovat, ať to jako netrápí, ale samozřejmě mám z toho strach. Jo? Mám z toho strach, ale jsem jakoby plně rozhodnutý, že to dokončím. Jakým způsobem vypadá trénink? Já chápu, že bychom se o tom mohli bavit třeba teď hodinu jako, a víc, ale v principu mě jde vlastně o to, jestli nakolik má smysl v rámci té přípravy ještě teď je jako měsíc do toho počinu, nebo měsíc a půl, ale obecně jako zvyšovat ten objem, protože to je přece něco, co ty musíš, ty prostě buď to máš nazbírané, anebo to jako nemáš nazbírané. Jo, přesně tak. No, já mám nějakou z dlouhodobého hlediska, že vlastně co já trénuju, o těch 15 vlastně prakticky pořád trénuju. Jo, pořád nějak trénuju, někdy méně, někdy více, někdy je to zaměřené na to, někdy na to. Nemám tam žádný výpadek, že bych třeba na rok se na to vysral nebo něco. To ne. Pořád trénuju, pořád se nějak připravuju. Dělám všestranně, to znamená můj pohybový aparát, si dovolím říct, jakoby celkově připravený, je zpevněný, jsem vykompenzovaný, když to řeknu jakoby odborně, jo? jsem nějak připravený z dlouhodobého hlediska. Ale samozřejmě na tady toto je extrém a to musí být i dlouhé tréninky. Musí to být dlouhé tréninky, které bohužel zase tak nestíhám. Takže můj normálně klasický, moje klasická příprava vypadá taková, že já ráno vstávám 3:40, otrénuju si svoji třeba hodinku, hodinku a půl maximálně. Pak mám od 7 mám svoje klienty, trénuju s klientama, pak mám nějakou pauzu, někdy ta pauza je 2 hodiny, někdy pauza je 4 hodiny, takže co se mi pořád tak místo oběda, tak prostě jdu zase trénovat. Pak mám zase klienty a pak často po klientech na večer, anebo třeba i s klientem si někdy zatrénuju, jakdy, a pak jdu domů. No. Takže vlastně odcházím z domu někde ve 4 ráno, odcházím z domu a chodím domů někde v 8-9, žena je šťastná. A takhle já vlastně trénuju. Jako trénuju třeba třikrát denně. Ale bohužel nejsou to ty objemy, je to v nízkých, třeba je to hodinka, hodinka a půl, někdy se za 2 hodinky zadaří, takže není ten objem, co bych potřeboval, prostě mít tam dlouhé tréninky, které trvají prostě 3 hodiny, 4 hodiny v kuse. To se snažím o víkendu, ale mám spoustu aktivit okolo, ta celká příprava toho projektu mi zabere hodně času, takže to není zrovna dvakrát slavné. Teď jsem před pár dny přijel vlastně z Mallorky, kde jsem měl čas sám na sebe, opravdu jsem 8 dní trénoval a fakt jsem byl denně v 5 hodin v pohybu. Takže tam jsem se nějak připravil a teď se to snažím, musím jenom udržet. No. Takže skončíme a tam běžím na kopec. Jo? Ale s tím množstvím tréninku, vlastně, jakože 5-hodinové tréninky, to si vlastně můžeš dovolit, jakože jenom proto, že tam je ten dlouhodobý základ, ne? Protože jinak by tě taková věc vlastně odrovnala. Přesně tak. Tím samozřejmě nechci doporučovat všem, ať najednou začnou a začnou trénovat 5 hodin denně. Jo, což je nesmysl, to je vlastně věc, o které já často jakoby hovořím, že tohle je věc, na které je člověk připravený po dlouhodobé systematické přípravě. Jo, to znamená
5, 10 let třeba systematická příprava, která se postupně navyšuje, nejsou tam žádné extempore, nějaké extrémy a pak si člověk může dovolit. Jo, jsou samozřejmě dneska je strašně modní běhat ty ultra traily, běhat Ironmany, dneska je modní, každý dneska právník musí mít na tom diplom z Harvardu ty vole a diplom z Ironmana, to dneska musí být prostě, jo, jinak by to ne to. A tak samozřejmě teďka moderní jako běhat ty ultra. A pojďme se k tomu dostat, no, protože to je vlastně zajímavé téma. Ty jsi o tom, já jsem to poprvé zaregistroval, když si po loňské Beskydské sedmičce psal nějaký jako docela dlouhý status na Facebook o tom, že lidi by si měli dát jako poměrně dlouhou pauzu po tom závodě. Tak to jsem si všiml, jakože aha, tady je vlastně někdo, kdo jako neříká, že to je ta nejlepší věc na světě. Jo. My jsme jako v rámci našeho týmu jsme točili o té Beskydské sedmičce jako ten dokument. Aha. Takže vlastně my jsme samozřejmě jako na té straně toho, že ta věc je jako dobrá ve smyslu, že někteří lidi by, kdyby nebyla před nima nějaká výzva, která může být v něčem třeba trošku na hlavu, tak by třeba se z gauče jako nezvedli. No a teď vlastně jak to teda je? Na to jsou dva pohledy, na to mám i já dva pohledy. Takže první věc, je vždycky dobře, že ten člověk něco dělá. Jo? Než aby seděl na gauči, je jedno, jestli chodí hrát. Takhle, když celý den sedíš v kanclu, tak za mě je nejlepší jít se proběhnout ven. Jo? Ale samozřejmě někteří se jdou zavřít do gymu a řádí v gymu. Cvičí s činkama a běhají na pasu. A si řekneš, ty vole, celý den jsi v kanclu a teď jdeš ještě do gymu, si řekneš, není lepší jít venku. Na druhou stranu, jako je to lepší být venku, ale je lepší, když ten člověk dělá něco. A tak samo to je. Dnesní doba je taková, že sedíme, jsme ve stresu a tímhle s tím pohybem si vlastně ten stres nějak ventilujeme. A samozřejmě jde to do takových těch extrémů. Najednou všichni chceme extrémy, protože to vidíme na těch sockách a tak dále, že ti dělají extrémy, tam prostě Spartan Racey, tam Ironmany, tam Ultra Traily, tak najednou my to chceme taky. Takže na jednu stranu je to špatně, na jednu stranu je to dobře. Je to špatně z toho hlediska, že vlastně takhle za mnou chodí klienti, prostě sedí, nic nedělá pět let, sedí v kanclu a pak za mnou přijde a já chci za půl roku běhnout Beskydskou sedmičku. Tak já normálně na ferovku řeknu, hej, jsi lobotom? Jo? Ne, prostě na to nemáš. Jo? Jako ne, je to nesmysl, snažím se to vymluvit a řeknu, OK, stojíš si za tím, tak já tě prostě připravím tak, ať prostě seš, ať děláš ve zdraví, jo, udělám spoustu věcí okolo. Ne, budeš jenom běhat, budu dělat spoustu milion věcí okolo a prostě tě na to připravím. Takže na jednu stranu je to, v tomhle je to špatně, ale na druhou stranu zase to uznávám, jako že to je, než aby seděl ten člověk na gauči, ať něco dělá, jo, ať něco dělá. Za mě teda to je věc, kterou já vlastně, zase Beskydská sedmička, za mě je to super projekt. Já Liborovi jakoby fandím, Libor je super člověk, já jsem s Liborem dvakrát jsem něco potřeboval po něm, nebo něco, dvakrát mi pomohl, šel mi vstříc, extrémně mi pomohl, takže proti Liborovi a Beskydské sedmičce nemůžu nic říct. Já jenom říkám proti tomu extrému, že někdo vyskočí z gauča a řekne si, teď půjdu Beskydskou sedmičku. OK, chceš to jít? Super. Uvědom si pár základních věcí, že jestli si vole 10 let seděl na gauči, tak nemůžeš hned běžet 100 km. Je to fakt dlouhodobá systematická příprava. A jak jsme se předtím bavili třeba tady k Ostandu Najvirtovi, že vlastně mu nic není, on je furt jako dlouhodobě vyhrává, ale proč? Protože Standa, teď mu řeknu ten příklad Standa. Jenom řekneme, pro ty, co by nevěděli, Standa je vlastně 14-násobný vítěz Beskydské sedmičky, měli jsme ho taky v podcastu, dáme odkaz na rozhovor s ním. Pokračuji. Tak Standa vlastně začínal jako bývalý atlet. Je to atlet, který dělá atletiku, běhá, myslím, 400. Takže vždycky říkal, hej, neběžel jsem nic delšího než kilometr, jo? Ale dělá atletiku, má tu přípravu základně atletickou. Pak začal hrál házenou, kde už potřeboval i jako fitko a tak dále. Pak začal dělat fitko, jo, měl nějaký 110 kg ve svalech. A pak ho to přestalo bavit a prostě se natkl nějak pro triatlon. Začal dělat triatlon, krátké triatlony, ne hned Ironmany. Začal dělat X-tery, protože ho to bavilo v tom běhat v tom lese, jezdit na horském kole. No a potom zjistil, že ho ještě více baví to běhání po těch horách a postupně tak přešel. Takže ten Standa má hezkou průpravu od dětství a má tam od nějaké základy atletiky, má tam potom nějaké ty hry, jakoby skupinová ta házená, jo, dynamické prvky, pak začal dělat tu silovou přípravu, že se zpevnil a pak postupně přešel na tu vytrvalost. Takže za mě tenhle ten chlap, tenhle ten člověk je i specifický, ten frajer se třeba teďka neprotahuje, jeho životospráva není zrovna dvakrát jako u top sportovce, ale on drží, ten frajer drží, je v pohodě, jo, možná už má ten frajer, už má 50, že, tak možná už má nějaké bolístky, nějaké malé, ale furt drží. A pak jsou samozřejmě ti lidi, kteří takhle stanou z toho gauča, jo, pak se rozhodnou, oni fungují rok, oni to dokážou ujít tu Beskydskou sedmičku. Oni to dokážou ujít, ujdou to jeden rok, ujdou to druhý rok, ale pak najednou se začnou projevovat plusery.
kyčle, kolena, achilovky, kotníky, záda. A tak, jak rychle začal ten člověk, tak rychle i skončil. Tak když za mnou přijde člověk a řekne, jak chci uběhnout, tak řekne, OK, tak teď to uběhneš, ještě si rok, dva zaběháš, ale skončíš. A co budeš dělat zase za dva, za tři roky? Chceš radši, chceš sportovat teďka pár let, ano, chceš už sportovat pořád. Tak začni systematicky, pozvolna a postupně navýšuj tu zátěž. A ne jít z extrému do extrému. To je to nejhorší, co může být. Jo? Systematická a dlouhodobá příprava. A od toho samozřejmě je tu nějaký trenér, ať si najmou nějakého trenéra, třeba mě, to je jedno. Já jsem prázele. A si najmou nějakého trenéra, nebo někdo, kdo se v tom vyzná a umí tu přípravu udělat komplexní. Jo? Zase je tu spoustu trenérů, kteří ti se zaměřují jenom, že jenom běhají, nebo jenom cvičí. Je to složité. Takže v podstatě ten základ jako je v tom, že i když chci na dlouhý závod, tak ten trénink nemá spočívat jenom v provozování toho sportu, třeba toho běhu, ale tak. Má tam být víc. Čím extrémnější je ten výkon, tím všestrannější to musí být, komplexnější. Protože tím jednorázovým, dlouhodobým zatěžováním si děláš spoustu disbalancí, spoustu přetěžuješ se a ty to musíš zase vykompenzovat nějak jinak. Jo? A musíš to dělat těma ostatníma sportama. Jo? A tak, jak jsi vlastně říkal, že jsi četl nějaký ten status, to je to právě, že lidi, jak se k tomu teďka vrátím, jak jsem tam o tom psal určitě, že lidi prostě uběhnou beskydskou semičku a jsou schopni hned další týden běžet další nějakou stovku a jsou další. Ty mikrotraumata, jo, v těch svalech, těch úponech, které jenom v těch svalech, ty mikrotraumata v těch svalech zůstávají minimálně 3 týdny. Až po 3 týdnech teprve ty mikrotraumata, i když už vás nebolí svaly, tak už prostě až po 3 týdnech to teprve vyprchává. A to nemluví o těch mikrotraumatech, jako je celkově přetížený, vazy, úpony, klouby, to je třeba na delší dobu. Jo, takže za mě, když uběhnu beskydskou sedmičku, tak si můžu dovolit, a jsem trénovaný jedinec, tak si můžu dovolit další takovýhle extrémní závod, běžet třeba za 2 měsíce. Ano, někdo třeba vydrží, někdo to může běžet každý týden, jsou výjimky, třeba Petr Vabroušek, ale to jsou výjimky, potřebují si pravidlo, to tam nebudeme tahat. Ale na druhou stranu, buď to přežijete, ale zároveň vás to začne zpomalovat, ty dlouhé ultra závody vás zpomalujou. Jo? Když se podíváte zase na Mara Sausidise, který dál traťový rekord na beskydskou semičku, který myslím nebude překonaný, myslím, že ještě nebyl překonaný a nebude dlouho, tak ten frajer dokáže zaběhnout 10 za 31 minut. Na rovině. Jo? Takže ta průprava, zase on dělá i tu roviny, i tamto má celkově. Takže jsem se zase rozjel. No, my to ale vlastně vidíme, že jo? My to vidíme u těch, jako třeba v rámci toho ultratrailu nebo těch ultramaratonů, u těch jako u té špičky, kteří prostě vyhrávají ty UTMB a podobné závody, tak oni na silnici umí udělat prostě maraton za 2:17 a tak. Jako, přesně tak. Já vždycky říkám lidem, chceš mi dobrý třeba v ultratrailu, první se nauč běhat po rovině a krátké distance. Až budeš umět dobře zaběhnout, krásně technicky zaběhnout, ne krásně, ale budeš umět technicky běžet rovinu 5-10 km relativně rychlým tempem pro daného člověka, tak pak se začne orientovat na nějaké ultra a na hory. Takže první člověk musí umět běhat rovinu správně technicky a pak může běhat nějaké kopce. Jo? V čem se jenom, můžeš tady tohle rozvíst, jakože v čem předchází běhání v horách rovina? Běhání v horách není ale zase takový, tam si člověk kazí, chtěl jsem říct jako kury, ale kazí, kazí si techniku běžeckou, jo? Není to úplně klasický běh, jo? Člověk se tam hrbatí, krpatí, je to strašný nápor na ten pohybový aparát, jo? Hlavně při těch seběžích a tak dále. Nižší si tu techniku, takže se tam zafixuje úplně špatné pohyby, jo? Je to spíš jakoby pohyb po horách, chůze do kopce a běh po horách je spíš podobně nějaké cyklistice. Jo? Jo? Ty svaly se zapojují podobné, když jde člověk do kopce, tak se zapojují podobné svaly, jako když jedeš na kole. Jo? A ty si musíš první udělat ty správné pohybové stereotypy, jo? Ty správné návyky. A ty správné návyky toho běhu, ten správný krok, to správné postavení, jo? Jak máš držet tělo, se naučíš na té rovině, jo? A ne v těch kopcích. Tam si zafixuješ úplně, tam se přetížíš extrémně a pak prostě nedokážeš zaběhnout ani správně tu rovinu. Jo? Takže první to musíš, chceš se naučit běhat rychle, první se nauč běhat pomalu, jo? Pomalu technicky. Pak můžeš zrychlovat na té rovině a pak se dostaň do těch hor. Většina lidí to dělá úplně přesně naopak. Měl jsem i klienty, kteří se prostě zbláznili, chtěli hned beskydské semičky a teď vlastně už po čase vlastně přišli a najednou přišli na krátké 5, 10 na rovinky nebo nějaké krosové závody. Jo? Ale člověk si vyvíjí. A pravděpodobně zjistili, že když zrychlili o minutu, o 2, o 5 na té desítce, tak vlastně proporčně tím zrychlili na těch dvou. Ano, přesně tak. Čemu přisuzuješ ten boom ultratrailu, ultramaratonu?
Ironmanů. Já to jako životnímu stylu. Životnímu stylu, jak vlastně teďka sedíme, neděláme, máme plnou prdel všeho, jo, máme, jsme, žijeme v blahobytu. A jakmile žiješ v blahobytu, tak uvažuješ o nesmyslech. Jo? Uvažuješ o tím, jak prostě, jo, teď půjdu do extrému, půjdu Spartan Race, tam se budu flákat. Já jsem šel jednou, nebo šel jsem víckrát Spartan Race, a jak jsem šel poprvé, tak jsem fakt jako, jsem říkal, tak jsem dobrý běžec, tak jsem přiběhl, vzal jsem překážky, byl jsem mezi prvníma a teď najednou jsem to nechal, fakt to přisávám, jsem nechápal. Vole. Se zastavím a tam byl nějaká káluž hnusné odporné vody a na tom byly osnaté dráty, tam bylo asi tolik. A já jsem se zastavil, a říkal, co jako mám dělat? Mám to jako přeskákat nebo co? Ne, to musíš podlézt, musíš se do toho skočit. A říkal, proč bych měl do toho skákat? Ty vole? Co to je za závod, že mám skákat do špinavé vody? Proběhli kolem mě frajeři, vole, jebli se sebou do vody, vole. Podplavali v tom hnusu bahnu. A říkal, aha, tak jo, no, tak jsem tam skočil, ale nechápal jsem to. A pak jsem to chápal, prostě ti lidi z toho komfortu chcou vyjít a chcou jít do toho extrému, a chcou se válet i v tom bahně, že to je super. Já jsem to nechápal, proč bych se měl válet v bahně, jo. Ale tak jsem řekl, no, tak jsem se tam taky najebal. Takže za mě je to způsobené tím, že máme všeho plnou prdel, máme všeho dostatek. Teďka co? To je můj názor, jo, teďka to řeknu hodně, tak názor. Teď jak je vlastně, když srovnám teďka gladiátorské zápasy, my teďka užíváme, že se díváme na ty bojové sporty. Teďka se asi dotknu milovníků bojových sportů, MMA a těch věcí. A mně to přijde strašně uhozené, úplně upadlé na hlavu. Ono to i je uhozené. Jako... Je to hodně uhozené, protože jsou hodně uhození a nejednou. A mně to přijde úplně uhozené, že se bavíme, naše společnost se baví tím, že se díváme na někoho, jak se tam mlátí, jak si šlape po hlavě. Jako v říši jakoby zvířat, to není normální. Oni zabíjejí nebo někoho jenom, aby se nažrali. Jo? Ale my se bavíme, tak jak ve starém Řecko-Římě, gladiatorskýma zápasama, kde se zabíjeli. Tam byl Řecko-Řím byl na vrcholu, byl v topu, byl úplně wow, a teď se pojďme bavit, že se někdo zabije. Jo? A šel do kytek. Tak samozřejmě i my teďka na to. My se bavíme tím, že vymýšlíme extrémy, anebo že se bijou frajeři v kleci a my se tím bavíme. A to je strašně super. A tady ty hrdiny obdivujeme. Já neobdivuju frajera, který druhému frajerovi šlape po hlavě. Ale ještě mi vlastně napadá jako jeden pohled na ten, na to, že se lidi vrací do těch hor. Mm-hmm. Že vlastně je to i o tom, že my jsme v těch městech. Že? Tak ano, pak to je, jasné, je to... Jasné. To, že jdeme do těch, když jsme zpátky u toho nejen extrému, ale ty traily, ano, je to přesně tak, že chceme do hor, chceme to. I když teďka to na horách v poslední době, když se vrátím zpátky, já jsem vlastně začínal s tím scoutem, že v 10 letech, když si bylo normální, jsme šli po horách před 20 lety, před 30 lety, říkal každému čau. Dneska si vyjdeš na Lysou, ty vole, tam je každý vole v dynafitu, v salamonu, v jakýmkoliv kompresu, každý vypadá jak mistr světa v ultra trailu. Já mu řeknu čus a mi neodpoví, úplně mě malem ještě srazí, protože on si měří vole, protože se běh, jo. Jo, dneska každý mistr světa. Takže na jednu stranu, je to super, že ti lidi běhají po těch horách, odpočinou si, a na druhou stranu se mi jako i nelíbí, jak to tak. Ale všechno má dvě strany mince, jo? Takže jasně. Je lepší, že se hybou a si běhají po horách, je to nějaký únik z toho stresu, ale je to dané dobou. No. Když tě tady máme jako trenéra, je potřeba říct, že ty nejsi jenom trenér běžecký, ale vlastně řešíš kondiční trénování, připravoval si některý olympioniky, třeba Vavřince Hradilka, tak toho nemůžu nevyužít. Takže když se bavíme o těch dlouhých bězích, tak co je nějaká z těch hlavních jako věcí, na kterou by měl takový člověk vlastně myslet, když začíná připravovat? Řekl jsi, jako bude to individuální, jasný, to chápu. Ano, bude to strašně individuální, bude to, jak ten člověk má už otrénovat, co má, jakou má historii, jaké má zdravotní problémy, na co se připravuje. Ale samozřejmě určitě, to je právě věc, která mě hodně zajímá, kterou já vlastně se věnuju, že právě nejsem specialista ani na běh, nebo ani na to a beru to jako komplexně, což je, jakoby, že trošku odbočím, je chyba jakoby dnešních trenérů, třeba atletický, oni vidí jenom o tom běhu, běh a ten zbytek nevidí. A to je jenom, jestli je to atletický trenér, anebo je to plavecký trenér. On vidí jenom to svoje a zbytek nevidí. Já to beru jakoby v globálu jako celistvé, protože z detailů se skládá celek a jak u mě se to osvědčilo, tak se to usvědčilo i u mých klientů, že jak jsem říkal, jako už jsem se tady o tom zmínil, že to musí být komplexní, takže to zatížení toho těla musí být komplexní. To znamená, když někdo neběhá, nedělá nic, tak samozřejmě já tu vytrvalost, všeobecnou vytrvalost můžu budovat vícero způsobama. Nemusím ji budovat jenom tím během. Samozřejmě ta specifická vytrvalost, třeba toho běhu zrovna, tam musí být nějaká fáze pozdější, kdy už jenom jedu ten objem a ubírám na těch dalších aktivitách. Ale tělo nepotřebuje, když se soustředím, dám třeba na ty ultratraily a chci začít dělat ultratraily, jenom běhat po horách. Já můžu tu všeobecnou... Můžu jezdit na kole, můžu běhat, ano, můžu přesně tak, chodit, můžu běhat, po horách s batohem. Přesně tak, můžu jezdit na kole, můžu běžkovat, můžu na bruslích, můžu plavat, můžu posilovat. Já potřebuji rozvíjet všeobecnou vytrvalost.
až po čase, prostě postupným shakerem, a to je ten shake, který prostě, to je ta alfa omega, kterou musí člověk umět udělat, ten trenér, aby to dokázal namixovat, aby to bylo pro něj přínosné. Ubírám od těch ostatních věcí a přidávám, když už je ten pohybový aparát nějak zvyklý, má ten všeobecný základ, má tam i ten běh, tak postupně ubírám, ukrajuju od těch ostatních a přidávám vlastně tu samotnou běžečku, teď mluvíme jenom o tom běhu, přidávám ten samotný běh, ale přidávám to postupně, nejhorší je skočit do toho hned a jenom běhám, až když je průser, to začít řešit. Když už je průser, tak je většinou pozdě. Jo? Takže udělám ten všeobecný základ všech sportů, jo? Když se mluvíme teďka zase o běhu, tak je to cyklistika, jsou to kolečkové běžky nebo kolečkové brusle, je to plavání, hodně pomůže. Můžou to být další doplňkové sporty, jako je, že si chodí hrát fotbálek, ať si to hodí hrát skvoše, ať chodí lozit, ať ho posiluje, posilování hodně za mě. Já nejsem jakoby úplně ortodoxní fitnessák. Pro mě je posilování do všech sportů jako důležitá složka, jako doplněk. A to posilování může mít různé varianty. To posilování může být s volnýma váhama, může být v TRXech, může být měkké techniky, gumičky a podobně, může být jakákoliv. Je to vždycky na období, na přípravném období, co ten člověk potřebuje. Ale ta posilovna tam musí být. Protože v tou posilovnou jedině vykompenzuje člověk to jednostranné přetížení. Jo? Zběhání, když se tam hrbatí, krpatí, tak musí tomu člověk posílit nějak záda, ten střed těla, jo? Jiné svaly, které se na nohách, které se nezatěžují tak u toho běhu. A člověk to zvládne jenom tou posilovnou. Jo? Takže měla by tam být určitě dělána posilovna, když jsem běžec. Určitě posilovna, která by měla být třeba v přípravném období třikrát za týden, pak se ubírat na dvakrát a pak i v závodním období by ta posilovna měla být minimálně jednou týdně na udržení, protože vlastně síla, dynamika, ten svalový tonus zůstává maximálně týden. Takže když spoustu běžců udělá to, že pak se najednou na to vysere, na to posilování a jakoby začali od znova. Jenom týden zůstává síla, dynamika, ten svalový tonus. Vytrvalost zůstává až 3 týdny. Jo? Takže po týdnu to ztrácím. Takže jednou týdně by se člověk měl dostat do té posilovny. A samozřejmě potom jsou k tomu ty doplňující sporty, jo? Úplně bych je nevytěsnil, jo? Například zase Marcela Joglová, většina možná ví, teda byla na olympiádě v maratonu, já ji teda netrénuju, jo, ale znám se s ní. A bavili jsme, diskutovali jsme o to téma a ona hodně, i když je běžkyně a hodně dneska běžců, ježiš, cyklistika. Ona je běžkyně, ne po horách, ona je klasická maraton, prostě rovina. A ona hodně zapojuje kolo. Normální klasickou silničku. Jo? A ne, že by se jela projet na 20-30 km. Teď je zrovna, jak to natáčíme, tento podcast, teď je zrovna na Malorce a jezdí tam 100 km denně třeba. Jo? Když někdo sleduje, tak tam uvidí. A ona to do toho zapojuje. Jo? Měla nějaký zdravotní problém, tak proto tam má více kolo. Ale tu všeobecnou vytrvalost se dá nahradit i těma jinýma aktivitama. Protože to chce za to, jo? Zapojit. Takže nemusí člověk jenom poplašeně běhat. Takže když má člověk prostě třeba, nevím, 8 hodin týdně, pokud někdo má, jo, ne to lidi má 8 hodin týdně na sport, ale když, tak to není tak, že 8 hodin týdně, když chci běhat, tak musím běhat, ale prostě to může být třeba 4 a 4, nebo prostě něco přesně, takového přesně. Do těch tak polovinu, dám příklad, ano, jak jsi to říkal, mám 8 hodin týdně, záleží, co to je za období, jestli to nějaké zimní období, nebo je to letní období, když už je těsně před závodama, ale určitě bych to měl třeba přes tu zimu udělané půl na půl, to znamená půlka by byla běh, a půlka by byly ty ostatní sporty. A pak bych postupně, samozřejmě čím by se blížila sezona, nějaké jiné období, kdy je objemová nebo rychlostní fáze, to je jedno, tak by samozřejmě nabíral, ale 80% furt bych to nechal, takže 80% je běh a těch 20% jsou ty doplňkové sporty, když to řeknu takhle jednoduše. Jo? A za mě ještě bych samozřejmě ty tréninkové metody, a tak ty je prasně moc, jakoby dneska třeba běžci hodně uznávají, že furt musíš objem a rychlost. Já to třeba dělám přesně naopak. Dělal to i Emil Zátopek, jo? Já jsem mu to poradil Emilovi. Dělal to i vlastně první člověk, který zaplaval 15-stovku pod 15 minut. Spíš naopak, jedu rychlostní věci, ale i tahle metoda se hodně teďka často začala používat. Takže spíš naopak jedu nad závodní rychlost v tom zimním období, když jsem v běhu. Jedu nad závodní rychlost, ať to jsou sprinty, stovky, pak to prodlužím na 200, nad závodní. A pak naopak snižuju a chodím do toho tempa a je tam samozřejmě nějaké to období, kdy je i objem, jo? Ale spíš to dělám naopak, přecházím z té rychlosti do toho tempa. Tady toho jsem zastáncem hodně já. A patří to jakoby, a nejen pro běh, je to i do ostatních sportů, jo? A Emil to odkoukal, ale jsem mu to řekl. Jo, tak to je jasné, jako vy jste se potkali spoustukrát, že jo? Jasné. Jakou radou bys teda dal vlastně lidem, kteří jako
přestože to nemusí být úplně ta nejlepší možná věc, tak se do těch extrémních a dlouhých závodů chtějí pustit. Já jim tam rádu budu hlavně to, ať to dělají ve zdraví. Mm-hmm. Jo, jestli to první se zamyslí nad tím, no, nezrovna ty konkrétně, ale ty třeba, co na to koukáš, se zamyslí nad tím, jestli ti to bude živit nebo ne. Pokud ti to nebude živit, primárně ti to musí bavit. A musí ti to, a bude ti to bavit tehdy, pokud budeš zdravý. Když budeš mít zdravotní prousery, tak ti to přestane bavit, budeš na strany. Takže dělej to tak, ať to děláš zdravě. Nad tím se primárně musí zamyslet ten člověk. Samozřejmě, ano. Dám zase příklad Klučina, jsme se bavili, co vyhrál Beskidskou sedmičku, 22-23 roku bylo, teď nevím, že 2-3 roky zpátky to bylo. Vyhrál Beskidskou sedmičku, všichni talent a najednou po té Beskidské sedmičce utlo. Nevím přesně detailně, co se mu stalo a najednou se vytratil. Jo? To je to nebezpečí, že vy prostě, ať je to psychické nebo je to fyzické, že najednou vystřelíte, to se může stát, začnu trénovat, najednou vystřelím, ale jak jsem rychle vystřelil, tak i dolů spadnu. Ale já, pokud mě to říkám neživý a vím, že mi to nevydělá na živobytí, že mi to tam příklad neudělá slavným nebo prostě něco, nebo spíš hlavně, že mi to neživí a je to jenom doplněk k mému životu, tak hlavně to dělám z radosti a z radosti to budu dělat tehdy, pokud budu zdravý. Takže dělejte to zdravě. Trošku na tím, sport totiž není o svalech, sport je o hlavě, jo, o srdíčku. A je o hlavě, o mozku. Já nad tím sportem musím přemýšlet. To není, že budu běhat jak lobotom, jo? Že tak může vypadat. Ale musím nad tím přemýšlet. Musím na to přemýšlet, ať to přežiju, až můžu běhat do 70, do 80, do 90, jo? A někdy je méně více. Jaké máš ty nějaké své, řekněme, cíle sportovní do budoucna? Já sportovní, já už jsem si vlastně všechno splnil. Jak už jsem dělal ty triatlony, já jsem byl samozřejmě taky jednu dobu strašně urputný, jak mi bylo kolem 30. Myslel jsem si, že budu profesionální triatlonista, myslel jsem si, že vyhraju jakékoliv závody. Myslel jsem si to dlouho, obětoval jsem tomu všecko. Ale říkám, já jsem nebyl talentovaný, měl jsem všechno vytřené, takže pak jsem takový prozřel, začal jsem dělat práci a teďka sportovní cíle, moje sportovní cíle je vlastně, dodělám teďka tohoto klauna, zdravotního klauna, co chci dělat vlastně ten projekt, potom sportovat já budu vždycky, moje žena to ví, ale pro mě je teďka, jak jsem říkal, pro mě je teďka důležité moje rodina, narodí se mi miminko, moje žena je pro mě nejdůležitější člověk teďka, nebo ne teďka, pořád, s mojí dcerou, jsem to řekl blbě. A já si chci věnovat prostě svoji ženě, chci rozvíjet svoji dceru a chci hlavně, mě živí ta práce, mě živí ten sport, takhle, mě to živí. Takže já vlastně vždycky se o to budu zajímat, vždycky budu sportovat, vždycky budu experimentovat sám na sobě, budu zkoušet různé metody a chci vlastně předávat primárně teďka to, co předávám už posledních, já nevím, dělám trenéřinu 20 let, necelých, dělám trenéřinu to, co předávám, své zkušenosti. Jo, to jsou moje sportovní cíle. Spíš to předávat už dál. A jestli se něco, budu mít zase nějakou krizi středního věku, třeba kolem 50, nebo příští rok, zase mě žena to něco vyvěcuje, tak nemám nic zaplánovaného. Teď chci předávat své zkušenosti. Loňský nebo předloňský rok, který to byl v rámci toho jednoho z těch charitativních projektů, ty jsi běžel těch 3x200, nebo absolvoval 3x 226 km. A jedno z toho bylo trasa Beskidské sedmičky tam a zpátky, dohromady 226 km na nohách běžecky. Jaké to bylo? Protože my se tady bavíme o 100km závodě, víckrát to padlo, ale tady tohle je vlastně dvakrát delší. Jo. Jaké to bylo? Ku podivu, jak jsem měl z toho největší strach, jak jsem šel 3x 226 km, tak z těch tří disciplín, což byly první běžky, pak to byl klasický Ironman, pak ty Beskydy tam a zpátky, šel jsem Beskydskou sedmičku několikrát a vím, že jí dobře jít jednou je masakr, tak jsem měl z toho největší strach, ale ku podivu, první to nebylo úplně 226 km, bylo to nějakých necelých 200 km a to jsem ještě vlastně v každé dolině, když jsem doběhl třeba, přiběhl jsem tady do Ostravice, tak jsem ještě si dával rovinku třeba kilometr tam, kilometr zpátky, do Čeladne taky, abych naběhal tu kilometráž, protože šlo hlavně o kilometráž. Takže to nebylo vlastně úplně těch 226, bylo těch kolem 200 a měl jsem z toho strašný strach, měl jsem strach, jestli to zvládnu, jestli to nezvládnu a tak dále. A ku podivu tohle, co to vlastně bylo asi jedna z nejlepších věcí. Možná to byla jedna z nejlepších věcí z toho důvodu, že jsem měl kolem sebe strašný tým lidí. Jo? Měl jsem kolem fakt ty lidi, co mi pomáhali a vidí tohle, co to ví, kteří to bylo, všem děkuju, všem každému. Děkuji i Luborovi Uhrovi, který mi tehda bez ničeho jen tak zapůjčil pilu. Tam jsme měli, jakoby, protože to vlastně bylo na půlce, že? Tam jsem se prošel dvakrát. Takže mi zapůjčil pilu, nic za to nechtěl, jen tak mi to půjčil. To je prostor na Ostravici, ne? Že, no, ale že bych tam... Ne, že ti půjčil motorovou pilu, jo? Přesně, ale jako... je to prostor na Ostravici, takže své prostory mi zapůjčil teda mému týmu. A ti lidi mi tak pomohli a já jsem byl právě naopak tak jakoby v hlavě nastavený,
že to byla asi z těch tří věcí pro mě nejjednodušší část, nejjednodušší věc. Ono to samozřejmě bylo, já jsem šel v takovém úsporném režimu, to tak řeknu, to nemůže člověk běžet na plné kule, jo, jak když běží desítku. Takže jsem šel prostě v úsporném režimu, šel jsem tak, abych opravdu jsem si hlídal pití, hlídal jsem si, abych co 20 minut pil, hlídal jsem si jídlo, abych co 40, maximálně 60 minut do sebe něco dostal. Hlídal jsem si, nedivočil jsem zbytečně, jo, klidně jsem si radši dal o 5 minut delší pauzu, kde jsem měl mít pauzu. A prostě jsem si fakt všecko striktně hlídal, až to vyšlo. No. Počasí tehda nebylo úplně ideální, dokonce i sněžilo vlastně, jak jsem se vrácel, tak na 150. kilometru na smrku. Chytlo to bylo jako dobré. Na smrku. Na smrku. Na smrku, ale já jsem dezorientovaný. Tak mě tam chytlo jako, prostě to řeknu, aferovku, mě chytlo srání a nikdo neměl ubrousek, tak jsem tam našel taky kus drnu, tak jsem ho strestal, že, ten drn, a jsem ho pak někde hodil, ani nevím kde. Ale to byl takový zážitek zajímavý. Tak to byla jedna taková negativní situace a další vlastně situace, kdy jsem měl jako největší krizi, byl právě ten 150. kilometr, když jsem zbíhal právě ze smrku na Čeladnou, tam je taková 6-kilometrová, že jo, ta šotolina, každý to zná, kdo to zná, tak já si to vůbec nepamatuju. Ti kluci, vždycky jsem měl s sebou nějaký doprovod. Já jsem si řekl, nechci prostě to jít sám, může se stát cokoliv. Vždycky jsem měl s sebou minimálně jednoho člověka, který běžel se mnou, který každý věděl, který úsek poběží se mnou a prostě mě hlídal. A ti kluci říkali, že já jsem v tom úseku, já jsem běžel a spal jsem. Já si to nepamatuju. Že jsem prostě běžel, najednou jsem začal tak vrávorat, začal jsem uhýbat do příkopu, tak mě vrátili zpátky na cestu a já jsem běžel vlastně. Jo, fakt si to nepamatuju. Takže to byla taková hodně zajímavá zkušenost. A taková, ne negativní, to se nedá říct negativní, to byla zajímavá zkušenost. A takže za mě ty beskydy tam a zpátky, když se člověk připraví jakýkoliv závod, nemusí to být jenom tohle, to, jakékoliv hory, v horách, když se lezeš na Everest, to je jedno, připravíš se psychicky, v hlavě, to všechno je to o hlavě. Jo, vždycky jsou tam krize, vždycky byl jsem unavený, bolely mě nohy, už jsem si říkal, už chci být doma, už si chci zdřímnout třeba, jo? Jo? Už mi to nechutná ta kola, nebo co jsem všecko možné jsem do sebe dával. Ale všecko je to jenom o tom nastavení té hlavy. Spousta těch projektů se koná v horách, ty seš v horách hodně, protože trénuješ. Co tobě hory dávají a dali? Co mě hory dávají a dali? Asi to, jak už jsem říkal, asi tu svobodu, to vysvobození, protože jsem zavřený v gymu s lidma, bydlím teďka v Praze, nebo bydlím v Ústí nad Labem, ale pracuji v Praze, takže jsem furt někde jako ve spěchu. Asi taky ten klid, tu pohodičku. Jo, když je hezké počasí, tak si člověk vyběhne takhle na kopec, říká, ty vole, to je super, udělal si selfiečko. Když je fekal a vyběhne si na ten kopec, tak se jenom modlí, ať už je dole, ať to přežije. A člověka vlastně v té chvíli nezajímá nic jiného, než prostě musím to přežít, musím to, nepřemýšlíš nad jinýma věcma. Když je pěkně, přemýšlíš na tom, jak je hezky. Když je hnusně, přemýšlíš na to, ať to hlavně přežiješ. Jo, takže asi, jo, tu čistou mysl. Tak Honzo, díky za rozhovor a jak se ti daří. To by taky, vám taky, přátelé. Díky, že jste tenhle rozhovor sledovali. Cílem Honzy je v rámci teď projektu Makám srdcem se zdravotním klaunem vybrat nějakého 500 000 korun, takže podpořte, informace k tomu najdete pod videem. No a pokud se vám Nahoru TV líbí, tak nás můžete odebírat na YouTube, kliknutím na tlačítko odebírat, a nebo ve vaší podcastové aplikaci nás můžete sledovat. Taky o nás můžete říct vašim kamarádům. Díky, mějte se hezky, ahoj. Dáš Bůh.